já jsem nikdy jaksi nepočítal s tím, nebo si nemyslel, že bych chtěl být vědec, jo, nebo byl vědec, to ne. Mě to prostě zajímalo a bavilo. Pan profesor Komárek se zabýval tradiční algologií, to znamená její systematikou, taxonomií, určováním jednotlivých druhů sinic a řas v různých ekosystémech po celém světě. Původně studoval taxonomii zelených řas, ale později se začal věnovat sinicím a u těch již zůstal po celou svoji vědeckou kariéru. Mě fascinovalo, co se mě právě líbilo na hydrobiologii, že když existuje nějaký vodní ekosystém, tak tam ty potravní vztahy nebo ten koloběh živin a tak dál je daleko pregnantnější než to, co já vím, třeba na louce. Ta voda má nějaký chemismus, do té vody tečou nějaký odpady a tudíž teda živiny, spousta živin a teďka ta spousta živin vyvolává rozvoj těch jednotlivých řas. Teďka který řas? Teď na těch řasách je závislý ten zooplankton, zase na tom ty ryby, které už zase jsou důležité pro ty výtěžky. Jeho nadšení pro věc, to znamená pro sinice, je velmi nakažlivé a zvlášť, když si pan profesor sedne k mikroskopu, tak člověka dokáže zaujmout a strhnout a opravdu natchnout pro věc. Třeba tohle tom, tady ty malinký segmenty, tak to jsou vlastně jednotlivé buňky té sinice. A ty tvoří tohleto vlákno. No, narodil jsem se v Brně, ale mládí jsem prožil ve Znojmě, kde byl tatínek zaměstnaný u městského úřadu. Až do války, po zabrání Sudet, jsme museli odsud za dosti dramatických okolností ujet a odstěhovali jsme se do Třebíče. Tam tatínka brzo zavřeli a tak jsme válku prožili celou v Třebíči, kde nás maminka živěla zahradničením. Tatínek to naštěstí přežil a tak jsme se vrátili do Znojma. Já jsem tam byl do konce maturity, až do konce gymnázia. A potom jsem šel na přírodovědskou fakultu do Brna. Tam jsem byl na botanickém ústavu, většinou u profesora Podpěry. Celé to botanické oddělení bylo zaměřené na kryptogamii, na nižší rostliny. Profesor Podpěra nás tehdy společně s doktorem Marvanem přeškoloval na řasy. Doporučil nám, abychom se jeli vyškolit v algologii, tehdy docentu ještě Fotovi, do Prahy. Poněvadž to on byl tehdy jediný specialista u nás, který učil na vysoké škole. Ale já jsem po dvou ročnících odešel do Prahy. A já jsem spolupracoval už během toho pražského pobytu s hydrobiologickým oddělením s docentem Hrbáčkem. Velice mě to zajímalo celkem, a takže po studiu jsem nastoupil u něho jako algolog. Studoval jsem hlavně primární produkci a zabýval jsem se diverzitou planktonních sinic a zůstal jsem tedy na tom hydrobiologickém oddělení, kde mě bylo velice dobře. Já jsem se dostal do nemilosti, politické nemilosti. A stalo se, dokonce to došlo tak daleko, že Málek mě zavolal a říkal, hele, jednak po to stojím o to, aby zpracoval v Třeboni, za druhý musíš teďka zmizet ze scény trochu, nesmíš být na očích moc. A bude pro tebe dobře, když odejdeš do Třeboně a budeš pracovat v tom oddělení. No a tak on sám dohodl to nakonec i s Hrbáčkem a mně nezbylo, než odejít do Třeboně. Neodcházel jsem rád, ale já jsem měl tehdy už čerstvě výbornou ženu, která byla svolná, že půjde se mnou. Tím jsme se dostali oba do Třeboně a v podstatě jsme toho nelítovali, protože žilo se nám tu dobře. A zůstali jsme tady už teda vlastně na pořád. Jarka se zabývala spíš algologií,
celkově a se spíš tím zaměřením na tu hydrobiologii, na primární produkci, na vztahy mezi jednotlivými složkami v těch vodních ekosystémech a tak dál. Ona byla výborná a já teda jsem se hlavně snažil v tomto směru, co se výchoví dětí, pítíče a tak dále, co nejvíc pomáhat. Pan profesor začínal v Čechách a později rozšiřoval vlastně svůj záběr na celý svět. Hodně spolupracoval se vědci z Jižní Ameriky, takže Brazílie, Venezuela, Mexiko, Argentína. Potom, když se rozšířil výzkum české vědecké společnosti do Antarktidy, tak se vlastně podílel na výzkumu antarktických sinic. A v podstatě studoval řasy odevšud. Odkud mu někdo poslal vzorek, tak ho rád studoval. Ta Seaswasser Flora, to vydal kdysi vynikající algolog, který se jmenoval Adolf Pascher. A to byla velká osobnost v algologii. Tehdy on se svými kolegy vydal tuhle tu Seaswasser Floru von Little Europa. To je pro všechny řasy. Spousta dílů. Kostasovi, Anagnostidisovi a mně bylo svěřena sinice. V tom prvním vydání ty všechny sinice, všechny dohromady, jsou na 2/3 tady takovéhle knížky. Když jsme to dělali už teda potom takhle nově, tak z toho vylezly tyhle 3 knížky. Dalo to tenkrát moc práce, ale mám dojem, že dosud na takový praktický určení nic jiného zatím neexistuje. Vždycky každou tou prací nějak sledoval určitý progres v tom oboru. Co hlavně zamíchalo, byl přínos takzvaných molekulárních metod. Tohle má sloužit hlavně lidem z praxe pro určování materiál z rybníků, třeba ta společenstva, ty druhy určovat. No podle té molekuláry, čisté molekuláry, se nic určit nedá. To by museli znovu dělat nějaký stromeček těch materiálů, izolovat to a tak dále, což nejde. Pan profesor má velice široký odborný záběr. Mimo sinic, kde je světovou kapacitou, tak je i významnou kapacitou v oboru zelený řas, což je jiná skupina organismů, protože sinice jsou bakterie, když to řasy už jsou příbuznější rostlinám. A pan profesor právě ještě se svým učitelem, profesorem Fotem, tehdy v Praze, sepsal takovou tlustou bichli právě o koukání zelených řasách zase jako určovací příručku. A i ta je velmi populární ve smyslu citací, které od zahraničních autorů, kteří tu publikaci používají a zase ji nevyužívají jenom vědci, ale i odborníci v hydrobiologické praxi. Současně taky je jeho velkým přínosem, že to, co čemu rozuměl, co celý život dělal s velkým zaujetím a láskou, by řekl, tak se snažil předávat mladším lidem. A svou laskavostí to, myslím, že byl úspěšný, protože to je jeden z profesorů, který svým přístupem vlastně vytvořil velkou celosvětovou školu studia cyanobakterií. Pan profesor byl jedním, nebo je jedním z otců zakladatelů přírodovědecké fakulty. Tehdy to byla biologická fakulta, která vlastně v roce 2021 oslavila 30 let. A pan profesor právě stál ještě s dalšími kolegy, mimo jiné z Botanického ústavu u jejího zrodu. A byl vlastně prvním vedoucím katedry botaniky. Vznik té Jihočeské univerzity byl vlastně další takovým počinem, na který velice rád vzpomínám. Nám se podařilo i na této univerzitě a na té fakultě založit vlastně takové trochu algologické oddělení, které teďka právě na veliko rozbíjí Honza Kaštovský. Když jsem přišla na univerzitu, tak jsem si myslela, že budu studovat velký savce, protože mám střední veterinární školu. Ale jeho přednášky byly tak hezký, že jsem vlastně zcela změnila svůj názor, takže místo velkých zvířat jsem začala studovat malinký kytky. Původně jsem vlastně chtěla studovat
ne sinice, ale rosivky, což jsou malí řasy, který mají křemičitý schránky. A později se ten zájem rozšířil na sinice v extrémních prostředích, ale bylo to všechno díky panu profesorovi, protože moc hezky přednášel a měl hrozně hezký přístup ke studentům. Pan profesor mě naučil se dívat do mikroskopu, což je poměrně důležité, když má člověk určovat, a všímat si detailů. To považuji za velmi důležité. A druhou věcí, kterou bych například zmínil, je důležité dívat se nebo neopomíjet starou literaturu, protože často se stává, že už staří vědci lecos objevili, lecos našli a nemá smysl objevovat objevené. A naopak je vhodnější postavit na jejich práci ještě další dílo, to znamená jejich práci rozvinout. A protože sinice jsou jednak fascinující skupinou organismů a jednak poměrně důležitou z hlediska třeba sledování kvality vod, tak pana profesora si právě kvůli tomu jsou nejrůznější zahraniční pracoviště, ať už ke konzultacím, nebo i třeba k vedení determinačních kurzů, kde právě specialisty v té které zemi učí ty sinice určovat. Mně bylo umožněno právě z botanického ústavu, že jsme směli být 2 roky na Kubě. Hlavně jsem tam učil a přednášel už v 80. letech, to už se tak trochu dost uvolňovalo, tak jsme uspořádali právě, to byla ta první expedice botanického ústavu na Špicberky. To byla botanická expedice první, které se zúčastnili kolegové Liška a Solda na Vlasta Jankovská. A taky tehdy poprvé se vlastně nějak tak náš aspirant aktivoval Elster, který potom se právě tam nadchl pro polární oblasti a teď v tom hlavně pokračuje dál. Takže jsme se dostali teda na expedici Československé akademie na souostroví Svalbard ve Vysoké Arktidě a víceméně jsme pokračovali v tom detailním studiu těch společenstev, které žijí v různém extrémním prostředí té Vysoké Arktidě. Já myslím, že to bylo vlastně takový impuls, kterým se zabývám do dneška. A následně potom s panem profesorem Komárkem jsme ještě absolvovali celou řadu expedicí do Antarktidy a i do Arktidy. Takže víceméně ta zkušenost a ten zájem, a myslím, že to je takový jako jedinečný přístup, protože není mnoho týmů na světě, který se dovedou v té přírodě nějak orientovat a jsou schopní popisovat jednotlivé společenstva, populace a druhy na jednotlivých stanovištích v té Vysoké Arktidě nebo Antarktidě. Takže vlastně to byl celoživotní, vznikl celoživotní zájem můj, který vlastně pokračuju to, co pan profesor Komárek svým způsobem začal a já teďka pokračuju a věřím, že budou další studenti, kteří půjdou tímto směrem, protože rozumět té konkrétní přírodě na těch konkrétních lokalitách, myslím, že je principiální, aby jsme mohli chápat všechny ty vazby, které v té přírodě fungují, existují. V jednom období toho našeho antarktického bádání jsme studovali jezera. A samozřejmě to jsme byli v prostředí, kde skoro nikdo nikdy nebyl. Ty jezera neměly žádný jména. A tak jako ze srandy trošku jsme je začali pojmenovávat podle třeboňských rybníků. Takže to jedno nejhezčí jezero, největší, jsme pojmenovali Rožmberg. Potom jsme pojmenovali další jezero Láska, Naděj a tak dále. Takže to bylo taky takový období hodně objevitelský. Třeboň je hezké město, že sice pro mě trochu moc placaté krajině, protože já jsem měl vždycky rád hory a dokonce jsem trochu se věnoval i horolezectví. A když jsem byl kluk malý, já jsem vždycky prohlížel atlas a chtěl jsem moc cestovat a byl jsem celý divej do cestování, což se mě pak vůbec vlastně až do těch 25 nepovedlo. Ovšem musím říct, že potom teda jsem měl štěstí a docela jsem si užil a všelíc, kam jsem se dostal a,
a jsem tomu rád.